Ahoj všichni, tak se opět vidíme a slyšíme z té mojí kuchyně. A jak jsem slíbila, jak jsem říkala, tak si uděláme konfitovaný česnek. Je to vynikající lahůdka pod maso, je to vynikající do bramboru nebo do salátu. Můžete použít jak ten česnek, můžete použít olej. Všechno je to opravdu tak prolnuté, jak ten olej, tak ten česnek, a je to vynikající. Takže olej jsem si trošičku předehřela, protože tady tenhle ten česnek, prosím, jenom český česnek, ano, nekupujte žádné jakési ty čínské, jakési japonské kýhošlaka, co to tam prodávají za humus v těch obchodech, běžte na trh a kupte si normálně klasický česnek. Může být červený, může být i bílý, jakýkoliv česnek. Toho česneku tady mám asi tak půl kila, protože se to bude nakládat tady do téhleté skleničky. A nevážila jsem to, jenom jsem si to prostě nachystala a bude se to zalévat tím olejem. Takže jdeme na to. Už to prčic. Takže jak jsem říkala, olej jsem si trošičku předehřela, ať to v té troubě netrvá dlouho. A ten česnek do toho vlastně vložím, ale opatrně, protože to bude asi, já to budu radši dělat lžičkou. To bude jistější, ať to neprská, ale nestříká, když to tam hodíte. Snad hodíme. Jo. Tak. Česnek máme vevnitř. Takhle to nějak vypadá. Trošičku to pracuje, ale to vůbec nevadí. A teďkom to na hodinu strčíme do trouby a necháme to hodinu na slabém ohni. No, na slabém ohni. Já to mám elektrickou, takže na 75, maximálně 80 stupňů. Víc nedávejte, nesmí se to upéct. Musí se to jenom prostě tak lehce smažit, dusit, nevím. Tak a necháte ten česnek tak lehce konfitovat. Hodinu se to nechá v troubě, občas to sledujte, ať se to nepeče, když tak uberte. Ale já mám nastavené 75 a nechám to tam hodinu. Tak, česnek je hotový. Česnek máme konfitovaný. Tady vidíte, jak ten česnek musí být měkký. Když na něho potlačíte lžičkou, úplně se musí rozdělat. Takhle má vypadat konfitovaný česnek. Úplně měkunky. Jest ho můžete aj tak na chleba, na topinky. Výborné. A teď si ho uchovám tak, že si to hodím do téhleté skleničky. No, budu si to tam dávat po lžičce. Česnek vlastně vypadá takhle a zbytek si tam nahážu do skleničky lžičkou, ať se nepoprskám. Ono už to horké není, já jsem si to nechala předem vychladnout. Takže horký není,
Takže si ho tam dám lžičkou. Škoda, že kamera nepřenáší aj tu vůni těch výrobků nebo toho, co tady navářím nebo nachystám, připravím pro vás. Kdyby ta vůně šla přenést přes tu kameru, tak byste sami viděli, jak je ta vůně dokonalá. Tak, máme to. Teď se to zavře, zaháčkuje a necháme ve skleničce. Takže česnek máme konfitovaný, teď si to uložíme na chladné místo a když si budete vařit nějaké jídlo, vždycky si to tam můžete použít. Olej můžete dát použít na, když děláte brambory nebo když děláte bramborovou kaši, můžete to použít pod maso, na řízky, na cokoliv. Vyzkoušejte, je to známý recept, v dnešní době už se konfituje úplně všechno, ale málo kdo to zná, takže tohle to je první, co jsem udělala z těch výrobků, co mám připravené, a to je konfitovaný česnek. Komu se videjko líbilo, samozřejmě palečky nahoru a sdílejte na případné komentáře, na všechno odpovím. Tak se mějte hezky a příště se zase uvidíme. Ahoj!